Vy, co mě znáte, tak víte, že já jsem se původně hlásit nechtěl, ale v momentě, kdy pan předseda použil ve svém projevu dvojí metr, tak jsem se vypružil a řekl jsem si, že musím k tomu něco říct. Protože ono je to symbolické. Hnutí ANO mělo první sněm, jestli si dobře vzpomínám, 2012 a vlastně první volby 2013. No a já tady vlastně mám možnost prozradit, že první dvojí metr, který jsem zaznamenal, byl právě na přelomu 2012-2013. A víte, co to bylo za událost? To bylo tehdy, když byly prezidentské volby, první přímé, kdy celá, já bych řekl, kulturní fronta, co na mě nezlobí, všichni herci, zpěváci podpořili Karla Schwarzenberga. No a pak se našel Martin Dejdar, který řekl, že je mu sympatický i Miloš Zeman. On dokonce ani neřekl, že ho bude volit, jenom že je mu sympatický. A najednou se všichni proti němu otočili, že přestane točit seriály, že ho přestanou zvát někam. A já tenkrát jsem si řekl, to jsem nebyl v politice, řešil jsem bankovní poplatky, to přece není možný. Tak hrajeme fér, buď teda veřejně známé osobnosti budou dávat podporu, anebo ne. Ale není možné selektivně někomu podporu vyjádřit, a když to vyjádří někdo tomu druhému, tak najednou řeknou, tak to ne, s tebou jsme skončili. Tam jsem já poprvé objevil dvojí metr a bylo to nějak, ve mně to probublávalo. Já jsem si řekl, že ho tady použiju už jenom proto, že už to má svoje fanoušky, ale i svoje hejtry. Nechci zklamat novináře, jako je Jindřich Šídlo, Petr Honzejk nebo Bohumil Pečinka, kteří ten dvojí metr často používají, aby jako kladivo na nás, na mě. Já mám tady pár příkladů, vy víte, že to vždycky jedu z patra, kdybych to měl vzít celé, tak jsme tady na půl hodiny. Já překonám určitě i ty 3 minuty, mám pro vás nějaká čísla, ale vezmu pár příkladů toho dvojího metru. Vzpomenete si například na protivládní demonstrace za předchozí vlády. Já jsem je často šel komentovat do událostí komentářů, bylo to nepříjemné, ale to k demokracii patří. A podívejte se na protivládní demonstrace nyní. Jsou samé nálepky. Já jsem nezaznamenal jedinou, včetně odborářské, která by neměla nějakou nálepku. Dezoláti, ruští trolové, extremisti. Vzpomínáte si na pokřikující lidi na mítingy Andreje Babiše, nebo ANO, nebo my tady v Praze, co jsme měli kampaň. Pokřikující lidi, kteří nám kradli knihy, poškozovali stánek. Zapisovatelka Kateřina Mužiková si určitě vzpomíná, co jsme prožívali. Jsme museli mít v zásadě bodyguarda při práci na ulici. My jsme v roce 2021 museli mít někoho, kdo nás bude hlídat na setkáních s lidmi. To je v pořádku? Za mě ne. Ať je to jakýmkoliv směrem. Teď jsou pokřikující lidi, ale já jsem se napsal, setkání s lůzou a žumpou a spodinou. A zase, buď to platí vždycky, anebo to budeme prostě respektovat. Ale to selektivní vnímání toho, když na vás někdo křičí, nenechá vás mluvit, znemožní ten meeting, ohrožuje vás. Mě na meetingu vypustili skákací hrát, hrozná sranda. Kdyby tam byly děti, tak by byly zraněný. Hrozná legrace to byla. Tak já to jenom připomínám, že jsem už tenkrát říkal, jednou se vám to vrátí. Začíná se to vracet. A já vybízím všechny voliče, ANO, aby to nedělali. Protože my v tomhle tom nejsme jako oni. Ale samozřejmě ten vztek a ta negace v těch lidech je probublává. Takže oni to dají najevo. Ale to pak není setkání s lůzou. Takže dvojí metr. Dvojí metr na změnu názoru. Co teďka probíráme? Euro. Pamatujete si to? Tak já jsem si dal tu práci, že mám rád fakta, tak jsem se podíval. Samozřejmě volební program 2021 máme, že nechceme euro. Tak jsem se podíval i do roku 2017. Tam je to totéž. No a protože někteří novináři to nemohli najít, jakým způsobem to nějak do toho zapasovat, tak našli rozhovor s Andrejem Babišem v roce 2009, že chce euro. Takže 15 let starý rozhovor s někým, kdo ještě v té politice ani nebyl. Naproti tomu Miroslava Němcová nebo Miloš Vystrčil, významní politici ODS, byli proti euru a teď jsou pro euro.
a tam ta změna názoru se nevypichuje. To je zajímavé. Tak buď teda politik má právo změnit názor, nebo ne. Ale zase je potřeba v tomhle tom měřit všem stejně. Já těch příkladů tady mám opravdu jako neuvěřitelné množství, ať už se podíváme o média, o ministry a jejich odbornost. Jednou je to kritika, jednou tomu rozumět nemusí. Vládní kauzy, pamatujete si, za co odstupoval Roman Prymula nebo poslanec Milan Hnilička? Dneska ti politici dostanou žlutou kartu jenom. Ale já mám tady pro vás na závěr jednu věc. Já jsem to nazval takový preventivní dvojí metr. Mě chytali novináři, jeden nejmenovaný z Hospodářských novin, a ptali se mě na směřování hnutí ANO, jestli není bezpečnostní riziko nebo riziko pro demokracii. Potom jsem četl, a dneska už zase vyšly už nějaké texty o tom, že je tady jenom jeden kandidát, kult osobnosti a podobně. No tak já, aby nevznikl ten dvojí metr, protože ty články tady budou po té volbě, tak jsem si dal tu práci a s kolegama jsem našel, jak kandidují předsedové stran v jiných politických stranách, aby jsme měli to srovnání, protože ono to potom v těch článcích bude chybět. Takže Petr Fiala na posledních čtyřech kongresech neměl protikandidáta. Martina Pekarová Adamová na posledních dvou sněmech, nebo jak se to jmenuje, neměla protikandidáta. Vít Rakušan na posledních třech kongresech, sněmech, neměl protikandidáta. Tolik tedy z hlediska toho, jestli má předseda nebo nemá protikandidáta i v těch demokratických stranách. No a teď se podíváme na procenta. To bude zábavné. Petr Fiala v roce 2016 92,8% delegátů ho volilo. O dva roky později 93,4, 2020 93 a 2022 v dubnu měl 100%, 510 hlasů z 510 platných. Vít Rakušan měl v roce 2019 93%, 2021 95,7, v roce 2022 98,3%. Jinými slovy, jo, o tom, že Petr Fiala je 10 let předseda ODS a Ivan Bartoš s přestávkami je předsedou Pirátů od roku 2009, s přestávkami, kdy byl předseda Lukáš Černohorský. O tom ani mluvit nebudu. Jinými slovy, když dneska zvolíte kandidáty, kteří nemají protikandidáty, tak je to úplně normální ve všech ostatních stranách. Když budou mít mezi 80 a 100%, tak je to úplně normální. Nenormální by bylo, kdyby získali 105%. To pak můžou něco kolegové psát. Dámy a pánové, na závěr, já jsem pro férový souboj myšlenek, vizí. Pojďme se hádat o těch věcech ve sněmovně, v televizi, o těch postupech. Já mám na starosti třeba tu ochranu spotřebitele, exekuce, insolvence. Pojďme kyberšmejdy, boj s kyberšmejdy, pojďme se o tom bavit. Ale dvojí metr já beru, že to je slabost. Je to nadržování jedné straně. Že něco, co někomu odpustím, tak u jiného zvýrazním jako negativum. Takže já budu jedině rád, když ten dvojí metr skončí. Já vám děkuju za pozornost.